Oh, it's a fuck. Tupacto. Tupacto. Orgrito. Orgrito. Asi od té doby, co jsou mouchy. Že? Asi od té doby, co nás štípou mouchy. Já u mě taky štípu. Sprtečku. Sprtečku. Copak? Dýško. No cucaj mě, hele, jak mě vemeš, au. Zubem dostaneš pár facek. Takhle to nefunguje. Chceš být něžná, tak musíš být to opravdu. No. Takový. Tady to bříško pokousaný. Ty mrazíčky. Girafa. Takový Cezar, jak závistivě kouká. Tím si netroufá oxidovat. Případe, pojď. Cezare. Pojď. On ví, že ho vyženeš, víš?
Hele, ne, že mě hrabe. Hele, pacha už jde. Tanku, ty nás převálceš obě dvě. Čau, Pako, co chceš? Já chceš poprskat, viď? Já to vidím. Vidím tě až do žaludku. Přišel jsem, frknul jsem a půjdu. Hele, co děláš? Frk. No. Budeš frkat, viď? Tak si frkej někde o kus dál. Děkuji ti dít. Jde, děkuji ti dít. Děláš ksicht? Dělej taky nějaký ksicht. Dělej taky nějaký ksicht. Ksicht. Ona ví, že seš vůl, že s tebou nebaví. Pěť. Teď to blbci. A to je moje hlava. Ty vole, ne, že mě zašlápneš. Uá, pomoc. Konec videa.